Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Medieval Dynasty na kanále Krejcák. Dneska netradičně mimo svou vesnici, dneska se nacházím tady na soutoku dvou řek a já v tomhle místě budu budovat svoji zemědělskou oblast. Já mám tady horní oblast, nebo hornickou oblast, chcete-li, těžím tady rudy, těžím tady kameny. Zde mám takovou tu hlavní výrobní oblast, tu hlavní vesnici. Sice tam mám asi dvě políčka, mám tam nějakou stodolu. Tady jsem si postavil ještě jednu stodolu navíc, mám vedle toho 16x16 pole, ale pokud znáte mapu, víte, že to je tady v kopcích, je to tady v horách, takže tohle to zbourám. No a postavím tady v tomhle místě opravdu novou zemědělskou oblast, která bude zásobovat tu hlavní část mé vesnice. Zvířata nechám ve vesnici, zvířata nechám tam, kde mám. Já právě potom zbourám ty dvě pole, které tam mám, a místo toho postavím třeba kravína, postavím místo toho chlívek a další třeba vepříny a tak dále. Takže tolik jenom, co mě nyní čeká. No a tady v tomhle místě já tedy postavím pár políček. Vidíte, že je to krásná plocha, rovná plocha, stromy vykácím, stejně mám za úkol vykácet 20 stromů, takže stromy vykácíme, postavíme tady někde sklad, tím začneme, protože tím, že postavíme sklad, tak potom můžu snadno odebírat materiál třeba na stavbu stodoly, kterou tady také budu muset postavit, a já tady budu muset postavit i baráčky, aby lidé stíhali ty políčka obdělávat. To znamená, že já tady postavím stodolu, stodola, která tady bude k farmaření, bude tady dvojková stodola, to znamená pro 6 lidí, časem ji potom přehodím na tu trojkovou pro 8, takže 6 lidí, takže já tady budu muset mít 6 lidí, to znamená, rád bych sem dal 3 baráčky. Je jasný, že tam pak bude zase nějaká mateřská, nějaké to těhotenství, takže se může stát, že ne všichni budou pracovat, ale rád bych semka opravdu umístil tři baráčky, stodolu a také sad. Jo, protože já mám velké množství různých sazenic, stromů a dalších věcí, takže bych určitě chtěl udělat i sad, a tady na to je krásný prostor, tady opravdu v tomhle místě můžou být políčka, můžou tady být sady, takže já tady udělám takovou zemědělskou oblast. Tak jo, nejdříve musíme někam tedy plácnout ten sklad. Je otázka, kam ho umístíme, já bych ten sklad možná umístil někam tady takhle za tu cestu. Přece jenom ten nemusí být na takovém rovném povrchu. Koukneme se, jestli u sebe mám, ne služby, ne, těsně vedle, jestli u sebe mám dostatek materiálu. Já u sebe nemám žádný klády, já to jsem přetížen. Já mám klády u koně, takže já si zavolám koníčka. Přetížen jsem z toho důvodu a inventář mám narvaný, protože jsem cestou z mé vesnice, tady k odsud jsem potkal 3 tábory banditů. Jednou tam bandité byli, tak jsem si trošku zastřílel kuší a dvakrát tam nebyli. No ale samozřejmě, když jsem všechno sebral, tak jsem se pořádně napakoval. Tady mám nějaké klády a mám tady i měděné kladivo, takže já si k sobě hodím i měděné kladivo. Jo, opravdu prostě 120 kg, ale jak říkám, je to tím, že jsem pozbíral plno různých věcí, jo, různý vlákna, jídlo, pití a tak dále, sekery a další nářadí, což potom už udělá nějaké to kilíčko. Tak, takže si vezmeme kladivo, dáme si tedy stavbu, dáme si uložiště zdrojů a semka bychom někam, kam nám to dovolí, stavbu bloku semka. Semka, takhle paráda, i když my to uděláme jinak, my to dáme takhle a pak si tam můžeme udělat třeba nějaký plot nebo nějakou zeď, takže to dáme asi, aby nám cesta neprocházela přímo před skladištěm, tak to dáme takhle za tu cestu, je to v celku jedno, prostoru je tu dost, takže uvidíme, kam nás to pustí, stavbu, tak tady. Tak, takže takhle můžeme dát tu to skladiště, to bude ideální, já vím, že mám výlez sem, je to sválně, aby byl výstup jakoby od cesty, přece jenom když tady pak budou chodit lidé, tak aby mi nelezli do skladiště, i když ve hře to samozřejmě tak není, jo, ve hře prostě není tam pohyb, což je taky škoda, že prostě ty animace jsou takový chudý, jo, není tam pohyb ve vesnici, jakoby ve smyslu třeba u stánků, není tam pohyb, že by tady prostě třeba jezdili lidi na koních, nebo chodili lidi po těch cestách, což je samozřejmě škoda, té hře by to přidalo, nevím, nedokážu říct, jak moc je problém tohle naprogramovat, jak moc by to bylo náročnější potom na počítač, že jo, na různý procesor a grafiku a tak dále, to nedokážu říct, ale je to škoda, že vlastně jakoby ta mapa je v tomhle smyslu mrtvá. Jo, že opravdu jediný, co se tam hýbe, jsou teda zvířata, občas narazíte na nějakého banditu, ale prostě ten život jakoby mimo ty vesnice není, jo, nějaké, že jo, máte tam krále, tak proč prostě, když jde herald,
tak nejde třeba jako výprava, jo, nebo prostě něco takového. Myslím si, že by to zase po té vizuální stránce dodalo tomu lepší punc, no ale co, už je to takhle, takže budeme hrát tak, jak hraje. Každopádně já jsem teda dost přetížený, já si pak kouknu, co všechno vyhodím k tomu koníkovi, protože tohle to by bylo nadlouho tady ten sklad postavit. Já postavím tady spíše více menších polí, protože jak víte, tak v jedné z předchozích epizod jsem zkoušel, ono to nebylo úplně záměrně, ale můžu teď říct, že jsem zkoušel udělat to, že jsem vlastně zasadil nebo zasel na nesklizené pole, já mám prkna, proto jsem tak těžký, na nesklizené pole a on mi to vlastně lidé to přeorali, no, nebo přerili, to znamená to, co ještě nebylo zralý, tak zrili a hodili tam něco jiného. Nevěděl jsem, že to také udělají, myslel jsem, že to prostě nechají dorůst a jenom na to, kde nic neroste, tak to zasejí. Každopádně pro mě bude i lepší udělat třeba více menších políček a třeba je dělat jakoby po nějakých těch plodinách nebo něco podobného, jo, aby mi nevznikalo to, co mi vzniklo právě minule, že jsem měl na poli různě okýnka, kde jsem prostě neměl nic zasetýho, no a já jsem si pak říkal, než jako vyzobávat ty okýnka, natáhnu to na celou plochu, oni to zasejou jenom tam, kde nic není. Jo, to jsem se trošku zmýlil, oni to zaseli úplně všude. Takže z toho důvodu já opravdu půjdu teď po tom, abych tam měl jenom méně, nebo respektive klidně více polí, ale menší rozměrově a tím pádem to pak bude daleko snazší na nějakou tu rotaci plodin. Protože ve hře, a psal jsem to i do komentářů, mě ve hře chybí dvě věci. A ty docela si myslím, že by hru, já nechci říct usnadnili, protože to není o usnadnění, ale třeba zpříjemnili, jo. Jedna z těch věcí, která mi chybí, je právě nastavení nějaké rotace těch plodin, abyste nemuseli řešit, jestli jste někde nezapomněli něco přehodit. Když hrajete, já nevím, osmidenní cyklus, tak je to v pohodě, ale u toho třídenního cyklu je to poměrně fofr, tak tam by se to pak samozřejmě hodilo, jo. A druhá věc, která mi chybí, je nastavení prostě nějakého odběru, nějakého minima. To znamená, že když třeba, já nevím, prodáváte, tak nemůžete nastavit nech ve skladu tolik a tolik. Nebo když vyrábíte, nemůžete mu nastavit, jo, nech ve skladu tolik a tolik, já nevím, klasicky třeba krmivo pro zvířata, oves, jo, abyste měli semínka, nebo cokoliv, mouka, jo, u těch plodin je to hodně znát. Jasně, jde to udělat tak, že si to vezmete ty semínka a hodíte je někam jinam, hodíte si je třeba do vlastní soukromí stodoly, to je samozřejmě pravda, ale na druhou stranu, proč to tam jakoby není, nebo jako proč tam není, zase jo, nejsem programátor, ale je to škoda, tohle to jsou dvě takové funkce, které mi tam chybí, hodně jsou i zmiňovány v komentářích pod videí, klidně napište pod video do komentáře, co třeba konkrétně chybí ve hře Medieval Dynasty vám, jestli je to třeba větší, řekněme, jakoby počet úkolů, jo, nebo jestli je to nějaký soubojový systém, řekněme, jo, nějaký prostě souboje, jsou tam bandité, ale jak říkám, zkuší a není o čem, jo. Takže jestli nějaká rozmanitost těch úkolů, že prostě i mně třeba přijde, že ty úkoly jsou pár typů úkolů, ale hlavně, když to řeknu, tak na, třeba na zkušenosti, které mám, jako ve hře myslím, jakou mám dovednost a kolik toho třeba už mám, tak dostat úkol přinést 5 bobulí a 4 masa, to je úkol na 5 sekund. Jo, takže to třeba zase bych uvítal nějak jako složitější, ne od začátku, to vůbec ne, ale aby to třeba trošičku opravdu odpovídalo tomu stavu financí třeba, aby to trošku odpovídalo tomu, jaké máte dovednosti. Jasně, on se tam objeví teď třeba vlna, která tam dřív nebyla, ale zároveň se objeví vlna u vesničana, který vlnu prodává, jo, tak jako mi ji prodá a je to. Tak, tohle se jaký sranda, jak si ty klády rovnou také složí občas. Už jsem zase přetížen, takže já doběhnu dodělat tady ten sklad, trošku jsem se na úvod takhle rozpovídal o tom, co mi ve hře chybí a nechybí, tak bouchnem, paráda, jo, tím, že budu mít sklad, je to stejný, jako když jsem třeba kácel ty stromy, tím, že budu mít sklad, tak potom tady můžu daleko snadněji stavět další věci, stavět ty domy, nemusím pak běhat všude pro kameny nebo něco podobného. Já musím porazit ještě 3 stromy, takže já ještě porazím 3 stromy, pak tady vyndáme nějaké nebo vyrejeme nějaké ty pařezy. Tak, takže tady jeden. Jsou tady jenom břízy, bohužel jsou tu břízy, ale zase na druhou stranu je to fajn, jo, že máte rovnou plochu, která se vám hodí. A dobrý, splnili jsme úkol. Ale na druhou stranu jsou tu břízy, že to není jako dva v jednom, jo? Že když prostě tady chcete stavět
a budovat, tak OK, vykácejte si tady ten lesík, co tu je, ale máš to jenom břízy, máš jenom dvě klády. Jo, Javorový les je vlastně na druhé straně tam v těch kopcích, kde zase nebudete úplně stavět. Takže tam ten les víceméně vykácíte jenom proto, že potřebujete ty prkna. Což je fajn, to se mi líbí, jo, že tady prostě čo, porazím pár těch bříz a tady bude krásná zemědělská oblast. Už se na to docela těším, jsem zvědavý, kolik políček tady uděláme. Já mám nastaven 1,5 násobek limitu. Uvidíme, za jak dlouho ho dosáhnu. Myšleno budov, vidíte, že mám 57 budov, takže ještě 40 budov. Teď tady jenom jich postavím 5 vlastně. Na druhou stranu zbourám asi tam tu stodolu, co mám postavenou. Tu jednu určitě, tu druhou u sebe ve vesnici si nechám. Bourat jí nebudu, ale nebudu tam nikoho zaměstnávat. Nechám si jenom pro sebe, abych případně mohl vyrábět krmivo pro zvířata rychleji, kdyby mi došlo. Tak abych nemusel běhat až do této stodoly, kterou postavíme tady. Tak, takže máme další 4 klády, to je málo, nejsme ani přitížený. Ještě musím zabít 3 vlky. Ale tenhle ten úkol, pokud si pamatujete z minulé epizody, je na 2 období, to znamená, že na něj mám čas ještě příští období. Takže je to v pohodě, ještě de facto tenhle ten den a potom 2 zimní dny. V zimě, co mě bude čekat v zimě, no tak samozřejmě tady dokončit tuhle tu oblast, postavit stromy. Já vím, že jsem sliboval, že dnešní epizoda bude o počítání, o nějakých propočtech. Já bych to nechal až na tu asi další, na tu třeba ke konci zimy nebo někde k jaru, kdy nebude tolik té práce kolem, i když práce kolem, že jo, tady v té hře, když to tak vezmu, tak je úplně jedno, co je za období. Protože budovat můžete furt, lovit můžete furt, stavět můžete furt, takže je vlastně úplně jedno, jestli je podzim, nebo jestli bude léto, nebo jestli bude zima. Takže ono se toho tolik nezmění. Ale nechal bych to na tu zimu, kdy já sám potom třeba vyrábím hodně věci, dělám věci do skladu, abych měl pak výrobky, takže se tomu trošku pověnujeme, trošku si to tam propočítáme a uděláme si nějaký výpočty toho, jak správně třeba nastavit ty stánky a jak nastavit ty výroby, aby to jelo automaticky, aby se vám nestalo, že budete najednou bez zboží ve stánku, protože to je škoda. Stánky vám mohou opravdu vydělávat pěkné peníze a stánky jsou také docela zajímavé místo z toho důvodu, že tam opravdu rychle rostou vlastně zkušenosti vašim lidem, jo? Když se podíváme, tak já už mám vlastně ty 2 stánkaře na úrovni 4 a to mám ty stánky 3 dny a už jsou na 4, jo? Takže samozřejmě prodávají víc a vydělávají víc. Můžeme se podívat aktuálně do stánků, služby, tady určitě to chce kontrolovat, jestli mají co prodávat, takže tady ten prodává vědro a vidíte, že už jsou to 400 denně, jo, byly to vlastně 300, už jsou to 400, mám 214 věder, 26 jich prodám denně, tady je to úplně v pohodě, tady můžu prodávat do aleluja. A tady jsem na tom jak, tady prodávám hnůj, tam ho mám 1681, tady to jenom bude chtít trošku přehodit a taky jo, 400 celkem, protože dřevěných misek už tolik nemám, takže já stahnu dřevěný misky, těch tam nechám třeba, ale tam nemusím nechávat žádný, ty já nemusím vůbec prodávat a hodím všechno na hnůj. Jo, budu prodávat hnůj, kterýho mám opravdu velký množství, takže já tady můžu prodat klidně, jak vidíte, 400 jednotek hnoje za 400 mincí, takže 800 mincí za den získávám aktuálně z těch 2 stánků. A to si troufám říct, že za chvilku budou mít ty lidé zase ještě vyšší a vyšší zkušenosti a budou vydělávat víc a víc, jo? Takže to je určitě dobrá budova ten stánek. Na druhou stranu peníze, pak už ani nevíte, co s nima, jo? Takže já se chci získat odznak na Steamu, kde vlastně mám pocit za 1 000 000 penízků, 1 000 000 mincí, takže to je takový můj cíl. Asi mám aktuálně 30 000, jo, nebo něco kolem 30 000, můžeme se podívat přesněji, 34 000, takže no, to ještě chvilku potrvá, ale víceméně už neutrácím, že jo, za co budu utrácet, nebo do budoucna, tak určitě koupím krávy, koupím ovce, koupím kozy, koupím kachny, abych měl všechny zvířata. No a pak už dál kupovat nemusím, pak se mi budou jakoby množit, že jo, tak tam spíš pak budu zase už prodávat ty zvířata, nebo budu dělat zabíječku, jak jsem říkal v návodu, který jste mohli na hospodářská zvířata vidět na mém kanále, takže uděláme třeba zabíječku, zabijeme prasátko, tak kolik tady to ještě chybí, to je ještě klad. No nic, já bych asi udělal aktuálně malý střih, protože já tady teď dostavím tenhle ten sklad a potom bych tady kolem postavil 3 baráčky
a někde uprostřed stodolu. Takže udělám malý střih, protože to je pořád to samé dokola. To už jste viděli bambilionkrát, když to řeknu, jak stavím budovy, jak stavím domečky. Takže já se přihlásím vlastně pro vás hned, pro sebe, asi už první zimní den, protože máme 17:30 večer, za chvilku bude tma, takže se přihlásím první zimní den, kdy tady budu dokončovat tuhle tu výstavbu. Tak jo, takže jdeme na to. Mám postavené dva domy, třetí mám tamhle rozestavený, ale využiju toho, že je zima a že je na všechno pěkně vidět. Tady se můžeme podívat, jak mám připravená políčka, i když úplně to není to pravý ořechový, tady mám poměrně velkou díru, tady mám menší díru, to se mi nelíbí. Takže to celý trošku předěláme, ale to je jednoduchý. Jo, plesknu a pole bude zničený, tady taky. Každopádně určitě je dobré vždycky začít stavbou polí. A já tady taky začal stavbou polí, protože pole jako jediná, respektive pole a sady, abych byl přesný, se zarovnávají do mřížky. To znamená, že ty nemůžete orientovat, jak se vám zachce. A toho já tady právě využiju. Takže já si také dám sloup na sloup a udělám 1, 2, 2, tak. A natáhnu 8x4, tady ty pole dělám. Takže 4x8. To znamená, že oni se vlastně orientují určitým směrem. Jo, a proto já, to máme tady, jo. Proto já vždycky začnu políčkem. Takže máme druhý, super. Tohle je tady ještě další, možná taky, nebo určitě pak taky zbouráme a posuneme. Jo, takže kdybych udělal cestu, takhle třeba kolmo na ten sklad, tak bych sem potom k tomu vlastně nedostal ty pole. Proto opravdu doporučuju, když chcete stavět také nějaké území a políčka, mít to nějak třeba jedna, dva, mít to nějak jakoby zarovnaný, tak vždycky začněte stavbou těch polí. Takže já si udělám pole, zase 4x8. 4x8, super. Tak, a tady jsme na tom, jak jsme tady na tom, jo. Tohle to tedy zbouráme. On ještě není postavený, on je to vlastně zatím zabraný jenom pozemek, no tak. Tref se. Zbourat, tak. A ono ještě není postavený, je to zatím jenom zabraný pozemek, takže je to úplně jedno, že to bourám. Takže znova, stavba, farmaření pole. Jo, dám na mřížku, 1, 2, kliknu, teď to mám zamčený, takže teď nemusím držet tlačítko nic, jenom jsem si zamknul ten první roh a najdu vlastně ten druhý roh. Dole vidím pole 8x4, teď, plesk. Jo, a takhle mám vlastně 4 stejně velká pole vedle sebe pěkně zarovnaná. No a já začnu teď to samý dělat i na druhé straně. No a na druhé straně to uděláme úplně jednoduše, že jo, zase. Máme stavby, dáme farmaření, dáme pole. A takhle jdeme rovně, abychom šli v mřížce. Tady kliknu, no a takhle udělám vlastně zase 8x4. Takže udělám 8 a 4 doprava. Tak, 8x4, super. No a pokračuju dál. Takže zase tady si dám stavby, dám si tady k farmaření pole. A teď buď můžu tady a udělat 1, 2 doprava a zase 8x4. Tak a natáhneme. Já mezi těma políčkama možná si říkáte, proč mezi nima dělám vlastně tu mezeru, proč je nelepím jedno na druhý. Nemám žádný jakoby nějaký racionální důvod, možná, že kdybych je lepil úplně jako jedno na druhý, taky by to šlo, jo, ale předělávat už to nebudu, už to nechám takhle. Já plánuju pak mezi ně dát třeba i pole, teda pole, to jo, ale ploty, protože mi se pak nelíbí to, jak oni jako schodí skrz to pole, jak se jim zachce. Takže když to pak oplotím, udělám kolem toho prostě nějaký, řekněme, ohradníky, tak vesničané budou chodit jenom tudy, kudy mají. No, tady vidíte, že máme cestu pěkně. Tak ještě jedno, budu mít tady 8 polí s tím rozměrem 4x8, což si myslím, že aktuálně bude dostatečný počet. Ještě semka někam umístíme taky stodolu. U stodoly a u farmaření obecně je dobré, aby ta stodola byla blízko těm polím i blízko domům. Takže přemýšlím, kam tu stodolu umístím, jestli ji dám tamhle za ty domy, anebo já ji možná spíš dám asi sem, takhle. Sice říkám blízko domů, ale není to zase tak daleko, aby tam nestíhali dojít, protože oni musí do stodoly a ze stodoly potom půjdou až na políčko. Takže kdybyste to měli naopak, tak by vám vlastně nestíhali pracovat, nechodili by vám pracovat. Jo, takže opravdu ideálně mít to
tak, že máte tu stodolu blízko těm domům. A nebo druhá možnost je dát tu stodolu tady za ty domy, tady k takhle dozadu semka dát tu stodolu, tady udělat cestu, to by šlo. To by šlo, tady uděláme cestu, takže tady k někde uděláme cestu, možná nevidíte ten zelený kůl, on přece jenom v tom sněhu je to blbě vidět, ale to vůbec nevadí, takže tady také uděláme cestu. Natáhneme ji, aby to bylo plus minus autobus rovnoběžně s tím polem, třeba takhle. Super. No a semka do tohohle místa můžeme dát stodolu. Takže najdeme stodolu. Tady kolem tohohle domu budou mít tady takový plácek. A je to víceméně takové moje JZD, takže úplně tady nebudu. Je to taková osada pracovní, řekněme. Vůbec se nebudu hrát potom s nějakýma detailama. Takže stavba, farmaření, stodola. Vidíte, že na stodolu potřebujeme 10 klád, já mám jenom 2. Proto jsem tady stavil ten sklad, abych nemusel teď furt lítat pro klády sem tam. Takže já tady postavím také sklad. Ono to ničemu nevadí, já si naopak ještě navýším kapacitu, vidíte už na 8 tun. Hold, vlastně zabere mi to jeden slot budov, ale stejně bych do budoucna ten sklad někde musel postavit. Tak jsem ho postavil tady. De facto opravdu vůbec ničemu to nevadí. Farmaření stodola. No a dáme jí tu stodolu, to byla zelená před chvilkou. Tak, semka takhle. Jo, můžeme. Tak, ještě tady zkusíme, jestli se nám povede dodělat cesta kousek. Nepovede. Nevadí, tak tady cesta tenhle kousek nebude. Tak jo, takže tady máme stodolu. Takže postavit, ta je sklad celá. Tady tahle stodola druhé úrovně a na střechu sláma. No a tady mám tedy 8 těchhle z těch polí. No a ještě tady uděláme, tady v tomhle místě bychom teď udělali, dáme stavba, dáme farmaření, dáme sad a uděláme tady sad. Ten by měli taky ideálně také kolem té cesty natáhnout. Jo, vidíte, proto jsem se snažil tu cestu dělat rovnoběžně s těma kůlama, aby tam šel pěkně natáhnout cad, 8 krát, kolik mi to dovolí udělat cad. Tady k tomu stromu, k té bříze, tam už ne, takže tady uděláme cad takhle 8x4 taky. A tady bych možná, ještě porazil tu břízu a ještě ten cad natáh dál, ať opravdu je velký. Tam můžeme mít klidně velké množství stromečků a dalších věcí, to vůbec ničemu nevadí. Já tady mám lopatu u koníčka, proto jdu ke koňovi, protože potřebuji lopatu na to, abych vydloubil pařez. Takže lopata, 6, vydloubneme pařez, super, teď si přepneme na 5 a hodíme sekeru, šup, tak. No a znova uděláme ten sad. Znova tady dáme ten sad, takže vezmeme zase stavby, farmaření, sady. A teď otázka, jestli začnu tady, anebo jestli to posunu a začnu už tady. Asi začnu už tady. Jak to tam vyjde, nepůjde to do té budovy? Ne, super. Takže takhle třeba 5, 6 a doprava, co mě to pustí. Uvidíme, co mě to pustí, ale nějakých 6x8, to už by mohl být pěkný sad. Tam už mě to na 9 nepustí, 8 je maximum. 6x nebo 8x8 udělat sad. Uděláme sad 8x8, ale jo, proč ne? Tak, takže tady bude takovýhle velký sad. To by šlo, to bude vypadat možná i pěkně. No a teď samozřejmě úkol to všechno zřít, začít to všechno hnojit. A tady vedle bych udělal ještě políčko. Takže ještě dáme, když už jsme tady u toho lov, teda farmaření. Jo, takže raz, dva, tak a 4x8, no možná jenom, no 4x8, ať máme všechny stejný, ať v tom pak nemám hokej. Tak 4x8, plesk. Tak jo, takže vidíte, jaké tu budu mít velké pozemky, budu tu mít pole, budu tady mít sad. Potom přemýšlím, že bych mohl udělat ještě jeden set tady. Možná do budoucna by to pak sneslo klidně i druhou stodolu. Uvidíme, jak budou stíhat. Já jim pak taky občas přijdu samozřejmě pomoc. No a co mě čeká nyní? Nyní mě čeká dokončit tu stavbu těch domů. Já mám jenom dřevěný kladivo, ale to vůbec ničemu nevadí. Takže dokončit stavbu domů. Dokončit stavbu tady k stodoli. No a potom zrýt veškerý ty pole.
protože to mi dá poměrně hodně bodů do farmaření. A to se mi bude hodit, takže já určitě to budu rýt sám. Zkusíme tady dřevěná motyka, ono kdybych měl nějakou jako železnou, měděnou, bronzovou, nebo nějakou takovouhle jinou motyku, tak to by taky šlo daleko líp. Jo, železný lopaty, ty mám, ale železný oštěpy, podkovy. Podkovy si dáme taky na koně. Dáme na koně podkovy ještě. Na to jsem taky stále zapomínám, už asi tak 2 roky herní. No a já se pak asi vrátím do vesnice, abych si vyrobil nějaké železné nářadí. Protože s tím to půjde daleko lépe. No ale myslím si, že to tady vypadá dobře. Klidně budu rád, když hodíte nějaký koment na to, jak jsem si to tady připravil a jak tady plánuju moje zemědělské družstvo. Určitě samozřejmě každý na to bude mít trošku jiný názor. Někdo řekne, hele, udělej to radši takhle, takhle. Tak teď, kdybych věděl, co hledám, jo, ty podkovy. Takže každý k tomu bude určitě potom jakoby mít jiný poznatek, ale i to je samozřejmě správně. Tak, podkovu. Šup. Šup. Tak, kuň by měl být okovaný, pokud se nepletu. Měl by mít vyšší výdrž. Vyrobená na kovadlině dá se nasadit na koně, aby snížila jeho spotřebu výdrže při běhu tryskem. Super, takže kůň by měl teď mít možnost běhat rychle, doufám, že to tak je. Doufám, že jsem to udělal správně, že se nenasazuje někde tady. Stáj, ne, klisna, takže ještě ne. Otevřít podrobnosti, jméno, prodat, ne, podrobnosti, spravovat, F-ko. Ne, mělo by to být tak, že to hodíte k němu stejně jako když jsem tam dal ty vaky a další tyhle ty věci. Tak jo, takže já se přesunu do své vesnice, ještě si vyrobíme nějaké to železné nářadí. No a to by bylo asi pro dnešní epizodu potom už všechno. Kouknu na to. Nevím, jestli se mu ty podkovy oblík, nebo oblík, no. To je dost divoký pojem teda u podkov, ale okoval, protože to tam docela mizí. Stejně rychle ta výdrž. Nevím, fakt nevím, klidně napište do komentáře, jestli jsem to udělal správně, protože teď si úplně nejsem jistý, jestli jsem ty podkovy, že mu je hodím vlastně jakoby do vaku, jestli to znamená, že jsem je oblík, nebo jestli musím někde tady, tohle je zpráva Racimíra, ale zprávu koně tady nikde nevidím, přepnout do zvířete, ne, přesunout do zvířete, přepnout na koně, tady. Jo, tady přepnou na koně a tady k mu musíme nasadit podkovy, takže jo, takže F-ko, jo ne, tak ona stačí jako jedna podkova jenom, jo, a má nasazeno. Tak a teď už by to mělo být jiný, teď už by měl mít podkovy na sobě. Teď už by měl mít podkovy a už by měl jezdit s podkovama, takže taky další poznatek, který i jako inventář, tady dole H, přepnou na koně. A jste na koníčkovi, vidíte, co u sebe nese, co má na sobě, jakou má kapacitu, takže to je taky super. Škoda, že tady není ten koník v barvě a zase háčko přepnout na postavu. Paráda, to jsem ani nevěděl, takže jsem já zjistil nový poznatek, vy jste to určitě věděli. Já jsem říkal, že uděláme střih a že se přesunu do vesnice a já už jsem skoro ve vesnici, tak teď už nemá cenu to na těch 10 sekund střihat. Já se tedy vrhnu na výrobu železné motyky. A na výrobu železného kladiva. No a taky si potom asi hodím, co mám, sazenice ve stodole. A jak moje mateřská školka, protože dětí mám opravdu už hodně. Co mám ve stodole sazenice, tak ty si asi potom hodím do skladu, abych je měl na druhém konci právě na farmářském místě, když to taky řeknu. A tam mohl snadněji potom udělat ten sad. Takže já si vezmu, jestli mám železný ingot, mám jich 13, to já jsem přetížený, já zkusíme kouknu, nebo já pak se kouknu, co u sebe tahám za kraviny a již tak to vyhodíme. No a kouknu se hlavně, co budu potřebovat na to, abych, kolik je hodin, že to nikdo nemaká, to je divný, já nemám kováře. Tak, já nemám kováře, horník, krejčí, kuchař, nemám kováře. Nemám kováře, nevím, kdo byl kovář, ale už kováře nemám. Jenom se koukneme, jestli všichni tady, ne, to je Tomír, ten nemakal. Řemeslník. Ale on tady vlastně asi nebude kovář, nebo byl by tam kovář, měl by tam být napsaný kovář. Matka, řemeslník, krejčí, kuchař, řemeslník. No nevypadá to, že bych někde
někoho poslal někam, kde pracovat nemá. Jinak ještě koukneme na ty stánky, protože to je opravdu zajímavý. Koukněte, že oni už za chvilku budou mít opravdu bod 5. Jo, ta diplomacie, ta letí úplně neskutečně. Tady mám nového stánkaře, kterého jsem najal vlastně první zimní den a koukněte, už má taky 3/4. Každopádně, kovadlina a já chci železné nástroje a chtěl bych tedy železnou motiku. A železnou motiku nemůžu, já vlastně ještě železný nástroje nemůžu, na to nemám ještě odemčenou kovárnu 3, ale můžu bronzovou a můžu bronzovou motiku. Bronzová motika koupíme si za 250 přes Erko schéma a potřebujeme bronzový ingot a kládu. No, takže já odnesu zase zpátky ty železné ingoty, protože ty potřebovat nebudem ještě nějakou dobu. Musím si potom udělat pořádek v těch pracovnicích, ale mě v tom dělají hrozný bordel mateřský dovolený. A tak, a potom taky samozřejmě návraty z té mateřské dovolené, kdy najednou se mi tam objeví někde panduláček a já si říkám, tyjo, co s ním teď, kam s ním, tak ho někam prásknu. Takže opravdu tohle mi v tom teď dělá největší hokej. A asi skoro jako v reálu, když zaměstnavateli odejde žena na mateřskou a nějak to musí lepit. Takže 2 roky mi jsou na mateřský, mám aktuálně na mateřský asi 8 lidí, můžeme se podívat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lidí. 8 lidí na mateřský a 1, 2, 3, 4 těhotný. A tady ta nemá... Tahle se nemá zaměstnání, co to je? Kde to je? Siegfrieda nemá zaměstnání? Jak to, že nemá Siegfrieda povolání? Co dělala Siegfrieda? Co má trojkovýho? Těžba a v těžbou, takže Siegfrieda těžila. No tak ji pošlem tady do dřevníku, tam se mi asi povedlo nějak omylem odsud vyhodit, asi jsem někde kliknul nešikovně. Tak, R-ko, E-čko, F-ko, vyrobíme 5 bronzových motik. Ono to tou bronzovou motikou potom samozřejmě půjde daleko rychleji ty pole okopat, zřít a připravit na případné osetí. Potom musím naverbovat lidi. Já jsem původně přemýšlel, jestli farmáře, který mám teď ve vesnici, budu přesouvat na to nové místo. Nakonec jsem se rozhodl, že je přesouvat nebudu, protože já budu potřebovat farmáře vlastně potom i pro zvířata. Respektive lidi s farmářskou dovedností budu potřebovat i pro zvířata, které chci mít tady v té hlavní vesnici. Proto do té nové oblasti já plánuji naverbovat úplně nové pracovníky a naverbovat tam nové lidičky, abych tam měl dostatek těch farmářů. Tady až se mi vrátí matky vlastně z mateřské dovolené, tak postavím tu ještě nějaké stánky. Aktuálně mám v provozu 3 stánky. Můžeme se podívat, kolik mi ty stánky vydělaly. Já si budu nechávat peníze ze stánků v truhle, abych měl nějaký přehled, kolik jakoby už vydělávám. Takže vidíte, že 3282 už mi vydělali stánky, protože to mám vlastně v té truhle, že jo, to si neberu. Já to nepotřebuju ty peníze, takže já to budu nechávat stále v té truhle, abychom viděli, kdy mi třeba stánky vydělají 10 000, 100 000 a tak dále. Jo, protože proč to mám tahat, je to vůbec jako jedno, jo, jestli to bude u sebe nebo v truhle. V truhle to nezabírá žádnou hmotnost, u mě to taky nezabírá nic, takže je to vlastně úplně jedno. Jinak vidíte, že v truhle mám 3 tuny z 8 tun, takže tam máme také poměrně dost místa. Ode mě to pro dnešek bude všechno, já dokončím teď do konce zimy, dokončím tu zemědělskou oblast, no a to počítání, které jsem vám slíbil, to stále platí, ale to bude až následující epizodu a ta už asi bude jarní, protože teď budu jenom tam dokončovat ty pole a ono to ještě chvilku zabere, než dokončím stavbu toho domu, stavbu stodoly a potom než tam s motikou oběhám a zreju všechny ty políčka. Mějte se pěkně, ať se vám daří a u další epizody ze série Medieval Dynasty na kanále Krejcák se budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit naslyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.